Téměř 600 vyznavačů extrémní turistiky se sešlo v Jablunkově, aby se zúčastnili 9. ročníku závodu nazvaného Pět beskydských vrcholů. Soutěžní dvojice museli v co nejkratším čase zdolat vzdálenost téměř 120 kilometrů. Závodníci před startem vůbec netušili, které beskydské vrcholy budou muset pokořit. Teprve po startu v jablunkovské tělocvičně se dozvěděli, že název prvního kontrolního bodu se dozví na Bahenci. Tam je organizátoři poslali nevelkou čantorii, ze které zamířili na Javorový vrch, kde se za sněžení a teplot pod nulou dostala do vedení dvojce Libor Uher a Tomáš Petreček. Toto duo bylo i nejrychlejší na Sulově, Girové i posledním vrcholu Velkém Sošově. Pokořitel K2 Libor Uher se svým parťákem Tomášem Petrečkem pak doběhli zpět do cíla v Jablunkově v čase 15 hodin a 16 minut na prvním místě. Bylo to super, zpočátku jsme se drželi s prvníma třema, potom jsme se nějak odpojili, bylo to fajn, ale ke konci už nám začali šlapat zase na paty, tak jsme museli finišovat a bylo to teda hodně velká makačka. O 9 minut později za vítěznou dvojicí dorazilo do cíla duo Rostislav Filipec, Zbyněk Cipra. Byla nevýhoda, že vlastně poslední vrchol se vracelo zpátky, takže oni nás viděli, tak mohli přidat, že jo. Takže jsme do toho zkoušeli, ale kolega už byl docela mrtvý, takže bez šance, ale vítězové byli od začátku lepší. Už teď organizátoři Pěti beskydských vrcholů připravují příští jubilejní 10. ročník.